Aj, fakt včera porazil Lukáša s dramatickým zápasem 7-5. Velmi napínavé utkání. To už je jednou nohou nakročen k dalšímu titulu. Co si myslí o tady této šanci? První výhra nic neznamená, to byla jenom vlaštovka, ale tento turnaj bude velmi vyrovnaný, může každý s každým zvítězit. Já si myslím, že tento turnaj nemá vyloženě žádného favorita velkého. Takže Tady zajímavá výměna. Pardon. Budeme se těšit na napínavou koncovku. Tak. Tady je to 5-4 mezi dvouma pánama na holení. Fako po shodě stáhl. Jo. A co další máš? Hraješ první dnešní máč s Márvem, loni ho porazil, co No, letos, jak to vidíš? loni není dnes a Marv je na vítězné vlně a určitě si ponese vítěznou atmosféru do dalšího utkání, takže velmi těžké utkání. Marv už má jeden tiebreak v nohách, Fako nebyl vůbec žádný lehký soupeř, Fako dobře prohazoval a určitě to nebyl jednoznačný zápas. Kurzy jsem zatím nesledoval, jak jsou vypsány, ale viděl bych to 1,8, 1,8. No, bookmakery dneska radši zavřeli do sklepa, takže kurzy dneska žádné, bohužel.